Ahoj, v dnešní recenzi se podíváme na největší batoh Vltavsky, AVL Backpack Launch. Batoh Taska AVL Backpack Launch je vhodný nejenom pro rybáře, který chodí k vodě na víkend, ale i třeba na týden. V pohodě se do něj vejde celá rybářská výbava, plus všechno oblečení a i část kuchyně. Celkem na něm najdeme 4 velké kapsy a uvnitř každý je ještě několik menších, dohromady celkem 9. Pojďme se na to podívat. Přední spodní kapsa je vhodná k uskladnění například návnat a nástrah, kde se vejde v pohodě pár kilo bojlízu, nějaký komponenty na chytání, plovky, všechno, co potřebujete. Plus má zvenku jednu další kapsu a uvnitř máme další 2. Vrchní přední kapsa je vhodná například na nějaké drobnosti, co potřebujeme vždycky po ruce, ať už se jedná o klíče nebo peněženku, repelent a tak dále. Potom je tu jedna menší kapsa, která úplně krásně sedí na rybářské papíry. První z dvou hlavních kapes je o trošku menší a hodí se třeba na ty věci. Jak vidíte, mám tady oblečení, něco z kuchyně, nějaký hygienický potřeby, co je třeba. Jsou tady 2 menší kapsy a velkou výhodou je, že se dá takhle celá odklopit. Tudíž se dostanete pohodlně i k věcem, které jsou úplně ve spod a nemusíte se v tom přehrabovat. Takže druhá kapsa se dá zase takhle krásně celá otevřít. Odklopíte si tu batohu a máme tady poskládaný krásně všechny věci, celou výbavu, kterou potřebuju na krátkou výpravu, klidně i na delší. Dále tady máme 3 takovýhle sítěný menší kapsičky, ať už na drobnosti nebo na cokoliv budete potřebovat. A jako bonus tady máme kapsu, do které si můžete dát třeba, když máte nějaké mokré věci. Tak takhle krásně stáhneme a nenavlhne nám nic jiného. Všechny zipy na batohu jsou z kovu. Všechny jsou robustní, krásně jezdí a nikde se nezadrhávají. Po celém obvodu batohu je 8 takovýchhle stahovacích popruhů, který si po naplnění stáhnete. Batoh nezabírá tolik místa a navíc se nemusíte bát, že vám při transportu třeba povolí zipy a obsah se vám vysype na zem. Tak polstrování tohohle batohu na mě působí opravdu luxusně. Když se ho hodíte na záda, stáhnete si to horní i spodní přeskou. Můžete tam mít klidně 15 kg věcí a ani to nepoznáte. Pak měkoučký, pohodlně se to nosí. Materiál, z kterého je vyrobený, je fakt opravdu pitelný. Není možnost, že by se to prodřelo třeba o větvičku nebo o nějaký šípek. Úplně bez problémů unese všechno, co tam naložíte. Celkově, abych to zhodnotil, tak tenhle baťoch na mě udělal velký dojem, protože mi ušetří hodně místa, nemusím s sebou tahat 2, klidně 3 tašky se všema těma věcma. Mám jednu, kterou si můžu dát na záda a v rukách níst další věci. Plus to zpracování je opravdu suprový, pořádný přesky, neoprenový držátko, hodně místa.